Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u zpráv tady u nás na Barandově. Tak a dneska to máme nabité. První zpráva je jako vzpomínka. Dneska uplynulo pět let od vraždy Jana Kuciaka Martiny, Kušníř Martiny, Kušnířové, což, je, což byl slovenský novinář a jeho partnerka, jeho žena nastávající. A je to největší jako Jeden z největších produktů oligarchizace a mafiánství na Slovensku. Jan Kuciak nedělal nic jiného, než psal články. Jo, on byl investigativní reportér, to znamená zkoumal pozadí moci, jo, propojení ekonomiky a politiky a médií a tak dále, což je oblast jako mimořádně špinavá. To, že se dotkl jako novinář jako důležitých lidí a hlavně lidí, kteří mají co skrývat, to bylo celkem na bíledni. Do, dotkl se také jistého Mariana Kočnera, jo, který ho nechal zavraždit. Nechal ho zavraždit a protože s ním byla tehdy jeho partnerka, tak byla zastřelena, zavražděna také. To, že novinář se dotkne věcí, které mají být skryty před zraky veřejnosti, to se stává. Jo. Ale že by se bál o svůj život, to se stává opravdu v režimech, které mají s demokracií málo společného. To opravdu je vyhrazeno různým Rusům, že jo, a, a v Číně mizí lidi, když se dotknou moci, nebo napíšu něco na sociální sítě, nebo já nevím, v Kazachstánu nechci se dotknout Kazachu a podobně. To, že se to stane na Slovensku, což je člen Evropské unie, člen NATO, a v Evropské unii, pokud jste členem, tak musíte doložit principy fungování právního státu. A že funguje soudnictví, že jsou oddělené moci výkona, soudní a tak dále. Zákonodárná. A stalo se to. Pro jako slovenskou veřejnost to byl obrovský signál, že dost, jo? že ta oligarchizace. A privatizace moci musí skončit. Jo. A lidé vyšli do ulic a zuřili. Vedlo to k pádu Roberta Fica, jeho nahrazením novou politickou garniturou. Ve svém důsledku to samozřejmě vedlo i k vzestupu popularity občanské aktivistky Zuzany Čaputová, která se stala prezidentkou. No, pět let po smrti Jana Kucika a Martiny Kušnířové je potřeba říci, že Robert Fico má znova našlápnuto k tomu, aby v září buď vyhrál, nebo výrazně uspěl v parlamentních volbách. Oni Slováci budou mít v září parlamentní volby. Jestli je Fico vyhraje nebo nevyhraje, to samozřejmě víme, ale víme, že jeho politická kariéra neskončila. Jako jestli jsou tam nějaký paralely k České republice, to si myslím, že ani ne, ale je dobré to zmínit. Tak a další zpráva. Vladimír Putin měl dneska projev, jo. je celkem jednou, jaký příležitosti, já mu nechci dělat reklamu, měl prostě projev a po dlouhé době mluvil, jo, mluvil celkem očekávaně. Jsou tam dva vzkazy, za všechno může Západ, a teda asi fašisti na Ukrajině, kdyby nebylo západu a fašistů na Ukrajině nebo nacistů na Ukrajině, tak uh, by válka nebyla. To se dalo celkem očekávat. Uh, svýmu národu vysvětlil, že brání ruský zájmy a že ta válka je z jeho pohledu spravedlivá. To není nic, co bychom nečekali a nemá cenu to komentovat. Zajímavé je, že odstoupil od té dohody start z roku 2010 a byla podepsána tady v Praze a tehdy ji tady podepsal Dmitrij Medveděv, který byl tedy prezidentem Barack Obama. Jo? To byla ta velká sláva v době, kdy byl Václav Klaus prezidentem kdy na Pražském hradě za nádherného počasí. Jo? Byla prosluněná Praha, bylo to, jak opravdu, to jsou jedny z nejkrásnějších fotek z radčanského náměstí, kdy tam byl americký prezident Barack Obama, a tehdy, uh, tehdy Dmitry Medvedev, ruský prezident, u kterého se očekávalo, že bude takovým svěžím větrem. Jo? No, tak ukázalo se, že svěžím větrem moc není. Uh, ta smlouva start znamenala postupné omezování těch strategických jaderných zbraní a vzájemné kontroly a inspekce v těch, v těch skladech a počtu a tak dále. Rusové celkem nepřekvapivě řekli, že to vypovídají, že si nenechají nic kontrolovat. Ještě Putin vzkázal, že jestli Amerika udělá test jaderný zbraně, tak oni ho udělají taky, což asi není žádný překvapení, dá se říci. Tak a teď další zpráva z hnutí Ano. Ivo Vondrák, což je ten neposlušný hejtman Moravskosleského kraje, který nejdříve vzdal místo předsedu Hnutí Ano, tak dneska vystoupil z toho poslaneckého klubu Hnutí Ano. Neřekl, že se přidá k té koalici. Jo. Řekl, že prostě vystupuje z poslaneckého klubu Hnutí Ano a je tedy nezařazeným poslancem. Jo. Nemá klub, nemá právo přednostního vystupování a tak dále. Není vlastně hájen, ale je nezařazeným poslancem. Jestli to znamená, že ta koalice nemá teď 108, ale 109, to se prvé uvidíme. Každopádně hnutí ANO je o jeden hlas jako slabší, no tak dalo se to očekávat. On se velmi ostře vymezil vůči Andreji Babišovi, velmi ostře se vymezil vůči hnutí ANO a jeho směřování. No. A z parlamentu ještě jedna věc. Jo. Vláda tu, tu, ten parametr nebo úpravu parametrů důchodu, jo, což je to snížení tempa valorizace, jo, tak chce udělat ve stavu legislativní nouze. No, ono se to totiž jinak nedá stěnou. Ten legislativní proces je poměrně dlouhý, takže, takže předsedkyní poslenské sněmovny Marketu Pekarovou Adamovou byl vyhlášen stav legislativní nouze a v rámci toho stavu legislativní nouze se tedy bude rozhodovat o změně parametrů červnové valorizace. Opozice ústy Aleny Šilerové, ale i další představitelů říká, že tohleto vyhlášení stavu legislativní nouze není oprávněné, protože objektivně tady žádný, jako žádná nouze není a není důvod, proč by byly zkracovány a ty lhůty legislativního procesu, protože tady nemáme nic, co by... Hrozilo spoždění. Míte, legislativní proces byl, byl třeba zkracován v době covidu, protože ta epidemická situace se vyvíjala poměrně divoce a bylo potřeba dělat opatření de facto jako ze dne na den nebo z týdne na týden. Teď opozice říká, že to není potřeba a že je to obcházení toho smyslu stavu legislativní nouze. Opozice také říká, že pokud to projde ve stavu legislativní nouze, ten. Ten, ta úprava parametrů té černové valorizace, která v zásadě spočívá v tom, že zhruba v průměru o tisíc korun bude snížena ta valorizace důchodu měsíčně pro jednoho důchodce, tak je protiústavní a obrátí se na ústavní soud. Já bych tady chtěl upozornit, že ústavní soud už jednou o jako úpravách parametrů důchodu rozhodoval a dal tam jasnou výtku, že všechny úpravy mu, musí Musí odpovídat takzvané té zásluhovosti, to znamená, kolik člověk do toho systému penzijního přispěl, to znamená, kolik platil pojištění a kolik z něj potom dostává. Jestli ta, ten parametr, jestli ta úprava bude soudem prohlášena za nezákonnou, no, tak to nevíme. Každopádně opozice říká, že se o to pokusí. Pokud by ústavní soud to, to, to opravdu zrušil a prohlásil to za nezákonné, no tak by to samozřejmě pro vládní koalici byl obrovský problém. Ono jde v zásadě o 20 miliard korun, což je významná věc ve státním rozpočtu. Je to zhruba 10% toho strukturálního deficitu, který tady máme, který je zhruba 200 miliard korun nebo 250 miliard korun. Ale současně by to byl signál, že na důchodovou reformu nebo ty úpravy parametrů je potřeba nahlížet jinak, jiným pohledem. A hlavně upozorňuji na to, že velké změny, ať už v důchodovém systému, v těch parametrech nebo daňovém systému, se dají udělat letos, protože příští rok už budou volby a následně potom budou parlamentní volby a chodit do volební kampaně s opatřeními, které jsou pro lidi nepopulárně, velmi riskantní a v zásadě žádná vláda si to no netroufne nebo netroufla. Tak a další zpráva z českých luhů a hájů, teda z české politiky. Petr Pavel, prezident republiky, byl včera na, na sevrubné zdravotní prohlídce, preventivní zdravotní prohlídce. A ne, že by trpěl nějakými zdravotními obtížemi, ale šel k lékaři a nechal tedy se své zdraví zkontrolovat lékařem, aby ho mohl zveřejnit. No, to je celkem srozumitelný krok, kdy Petr Pavel říká, že veřejnost má právo vědět, v jakém jsem zdravotním stavu. Veřejnost má právo to znát. Říká, že tu zprávu, která bude vycházet ze včerejšího lékařského vyšetření, já skutečně nevím, a to nebylo zveřejněno, která vyšetření krve nebo k srdce a podobně mu lékaři dělali, ale že i zveřejní. Pak to tedy budeme vědět. Předpokládejme, že pan prezident Pavel je v dobrém zdravotním stavu, protože samozřejmě jinak by své obtíže už veřejnosti hlásil, protože, nebo řekl, protože řekl, že během pár dnů tu zprávu zveřejní.